Kamola! Nákup! To ani se dále. Já. Mama! Jak tam do ní skláku do přepravky, ty jo. Ona máma tak ucá! Ucá výkata! Máma ta hejady! Sežrali ten půl, ty vole. Sežrali ten půl. Vypadá jako obrus. A jo, ty vole, jo, to bylo, jo. Pak tam přišla Ječina matka. Pak tam přišla Ječina matka. A sežrají! Už je jak kunstová blije, vole. Tohle je ta pod to ještě seklo. Romaný zadělo. Ne, to si pravil lidi. On je nerozbil. To jsou děti. A však motor nedá se brát. Ukrát si kus, to všechny praca. Já jsem slyšel. Já potřebuji číst skleničku. Jako Aničku, jo. To tam nenacpu, ty do toho. Přijde kucá do ledičky. Ukáže mi dítě. Moje děti, ukáže mi děti. Nalihaj to mi ukra děti, nebo. Zatím jsem se spala masa. Zatím Anička se spala. A už poprvé nebyla, brej. Dej tam to maso. A kuncát opět má dvě masa. Kládají maso do žaludku. Jako pivo do brudní zhorčenosti. Ještě mi něco šaruji za. A to aj za taky. A sežrala velýho vátra. Elišo. Ještě. A šla doktorovi s obezitou. Doktor, je, pane doktore. Bolí to. Já jsem doktor Valita. Ale nějak si trpíte nemocí jménem Kustinka. To je maso. Cítíte maso na míle, další kapička masa. Kapička masa, vole. Já to musím vysvětlat. Máte poplatek. Prokuštovou to je 90 korun, vy jste pro 3 lidi. Jak 3 lidi, to je diskriminace mě a mýho masa. No počkejte, vy máte v sobě maso? To není za 3 pětky. Kolik máte masa? To nevím, co děláte, mám tátu, No tak to platíte nějakých 350. No to je, sežral jsem mámu, sežral jsem tátu, sežral jsem Elišu a Valtra, sežeru i tebe. Sežral i milýho doktora. A jak si kusila hráč? To nic nerozbět, já ti potom přijde Potkala!
Véďu. Tady je košíky, co to máš, Véďo? No to já jsem ukradl nějaký ty košíky pikníkový. Máš to maso? No, jsou tady nějaký sendviče. Maso, tam se servisní maso. Sežral jsem mámu, sežral jsem Rátu, sežral jsem Valtera, i Elišu, i doktora, sežeru i tebe. To je jako medvěda, ty jo. Sežral medvěda, ty jo. A sežrali toho pufíka, nebo jak se jmenuje. A ve finále potkala nebo já svýho kráse. Ne. Teď mi to žral všechny moje kamarády, když jsme dělali šabivé. A rozhodli. A všichni vyskočili z tyka. Najednou vypadlo celý úředářství. Vyskládali jsem tam všechny ty prasata z celého kraje. Jazník a všechny Valtera a všechno. A Véďi vypadl i ten pufík. Počkej, to bys potom. A všichni žrali maso a vystačilo to na měsíc. A to je příběh o nenažraný Kunstový, která nám tady ukrade maso. A co skolpujeme, děti? Nežerte to maso a nechte jí to na potom. Zazvonil konec a Kunstový byl konec.